Ahoj, do pořadu o psech a lidech jsem si dnes pozvala Lucku a Martina, pořadatelé brněnských psích dnů. Největší akce tohoto druhu v Brně. A pojďme si je vyspovídat. Ahoj Luci, Martine, já vás tady vítám při dnešním natáčení videu a pevně věřím, že to dá lidem kolem nás povědomí o tom, jak brněnské psí dny jsou největší sportovní závodní akce pro pejsky na Brněnsku. A chci se ptat, jak to vůbec vzniklo? Vzniklo to tady s border collie mojí Míjou, kterou jsem si vlastně pořídila. Začala jsem s ní dělat různý psí sporty, mimo jiné i dog frisbee. A seznámila jsem se vlastně tady s dog frisbee komunitou v Brně, co byla. A oni vlastně pořádali závody, dog frisbee závody tady v pisárkách. A jeden rok vlastně už nebyl nikdo, kdo by je pořádal, tak jsem si řekla, že do toho půjdu, že je budu pořádat. A jelikož jsem měla kolem sebe ještě lidi, kteří dělali další psí sporty, jako třeba agility, flyball, tak jsme se domluvili, že vlastně tam uděláme těch sportů více, nejenom dog frisbee, takže tam bylo těch sportů víc. Protože co to nejhezčí závody? Nevím. Ještě připomení datum? 13. 14. července. Za sebe vřele doporučuji, přijďte se podívat a já se těším jako každý rok na skvělou akci.